Tavem bastale Salemanus pe întregi Europa, pe întregi Loma, cam afteme caftu menge budzor sa stimos viero menga anda Čehi, vi sogodeže nenge pe întregi Loma. Mesimo Jimmy, avlem katka ando Čehi, kanaksim katka ando Usti, keras katka zabava a kardemane manusht, djilava mure pralesa elenderosa, keras katka zabava a vitradas ando Teplice, kaja kardea men vikote erom, te djilava ste keraze voja, tradas ande bishta trito, ando Teplice, ando bishta dunto tehara, tradas katka sosam potan ando Usti, kutka vikutka vela Romani televizia, sarbušola televizia, Roma CZ. Kote šajdikej, kote vi kote žala kado zabava žala kote, akarastu men welcome, daftu men gemurit varanția, kade saravena, kade pešu karbavina, Camea vinam special te kerastu marevoja nate sover, ferdi te kelente bavintumen, kade sar trubul, ai kana peneltumenge, Ojan Lender, Vadesoj, tam bachtale. Ahoj, já se jmenuji Honza Lenděl, přišli jsme vám ukázat, jak se hraje u nás v Anglii, takže máme tady malé vystoupení, byli jsme pozvaní do Unika Club Teplice, kde budeme hrát 23. v sobotu, tam se na vás moc těšíme tady s kolegou Jimmym. A děláme malý video pro Radio Hero.cz, byli jsme požádaní od moderátora a zároveň hrajeme 22. což je zítra, hrajeme v Ústí nad Labem v country klubu, kde se na vás taky moc těšíme. Takže přijďte a budeme se bavit krásně. Ahoj. Ahoj, čau.